Takže ahoj, já vás zdravím u další razery Minecraft. Dneska si říkáte asi, kde to jsem. Rád bych zahájil novou sérii z Minecraftu. Budeme teda mít dvě série, náš klasický svět. A další se bude jmenovat Trosečník v Minecraftu. Předem bych řekl, že nekopíruji od nikoho tuto sérii, někde jsem to slyšel, je mi tak nějak jedno kde. Prostě jsem si najednou vzpomněl na Trosečníka, říkal jsem si, že to je zajímavá série. Právě si nemůžu vzpomenout, od koho jsem to slyšel. Že si někoho kopíruje, mi to líto, ale asi bych rád řekl, že nebudu dělat to, co ostatní, jo. Že je jedno, jestli někdo dělal nějakého jiného trosečníka, já nebudu dělat to, co ostatní. Máme tu jiný svět, máme tu jiné věci. A tak, ok, takže začínáme od znova na jiném světě prostě. A bude to série, že budeme být prostě na ostrově jako normální trosečník. Vybral jsem tady ostrov, byl jsem na nějakém větším, ale trochu jsem tu přeletěl tady. My jsme mohli začínat jako přímo na ostrově. Rovnou tu máme dvě krávy, což je dobrý, protože že jo, jídlo se bude hodit. Ale jako budeme muset na menší výpravu, protože já tady nemám ani ovce. Jo. Takže na výpravu se docela těším, musím říkat. Takže tady máme teda ledovce, bych rád řekl, no to znamená, že nějaký medvědi možná tam budou lední. Asi tak. Takže samozřejmě nebojte se, tam ta série, co natáčím, jak tam máme už nějakých 30 něco dílů, tak nekončí samozřejmě, ano, pokračuje dál, akorát, že budeme natáčet dvě. Což je asi lepší pro vás, jo. Každopádně si to potřebuji někde, já pobrat někde budeme bydlet, jo. Což je problém trochu, protože já bych tu rád někde už začal kopat pomalu. To je zase nové saplingy zatím. Bude se hodit víc stromů. Kdyby se mohli začít kopat, rozhodně přijde dobré místo někde tady. A rád bych ten ostrov potom ještě zvětšil, jo, jako snažíme být na tak malém ostrovu. Nebo klidně pak propojit nějakým mostem tam s tím, jo. Jinak, jak tady byl ten nový update s tím, já ji netrefím tu rybu. Hej, hajzle. Já mám aim jak ve Fortniteu, kámo. Jak se opět nemůžu tomu uvěřit. Tak to nejsem bez zvyklý na ten Minecraft, jo, takže... Si hraju Fortnite, jo, a tam je trošku jiná senska. A dokonce uhlí nevidím, kámo, let's go. Takže to uděláme tak, že... Vedle uhlí by mohla být asi kamery, že jo, rovnou. A je to tak. Jde to vytěžit kamen, teda, jo, jde. Dřevěným. Jo, jsme v době kamene, jupi. Tak je to takový nezvyk začíná takhle od znova, že jo, ale tak to nevadí. Takže tak. Jsme načili hodně kamenů, že jo, aby jsme měli pořádné zásobičky. A další uhlí, tak to je dobrý. Klidně můžeme chodit kopat sem, máme zase takový problém, že dáme nějaký most nebo třeba lodičku si vyrobíme. To půjde úplně na pohodičku. Já dneska rýbuju, jo. To uhlí bych chtěl hodně, a potřebuji ten ostrov si trochu osvítit, že jo, protože teďka mám sice vyplé potvory kvůli hladu, ale na noze je budu muset asi zapnout, jo. Hodně kamenů, ale potřebujeme pec, potřebujeme nástroje na moby a tak. Protože vypadá to, že v noci se vydáme na ten druhý ostrov. Který byste ani nevěděli, popravdě. Takže dotížím to uhlí, to je hodně důležité. Budeme si potřebovat udělat světlo baraku, my si potřebujeme světlo venku, potřebujeme most osvícovat, jestli nějaký bude. Jo, to prostě je na začátek úplně zákaz. Já jsem rád, že jsem to našel takhle rychle, to už někdy s tím má docela problém. Já doufám, že mi to vyjde na to uhlí, jo. Prostě potřebujeme uhlí. Okay. Já zničím už ten krumpář zrovna. Kolik na něj máme ještě i tu? 4. Super. Tak. Takže pojedeme na ten další ostrov. To zaklá prostě pec, jo.
Máme asi. Jsem. Jsem. Tak. Já jsem úplně levý v té hře. Tak přemýšlím, co mám dělat a tak. Co mi většinou nestává v Minecraftu. Já Minecraft dobře znám, jo, ale... Nevím, co to dneska děje. Každopádně... Tam začíná noc a to je problém. Já uvažuju, jestli mám natěžit ještě tenhle ten strom, jako nechci natěžit úplně celý. Kolik to potřebujeme tady, to máme 4... 8... Máme tady i želvu, což je dobrý, protože... Nevím, jak se to přesně dělalo, ale může mít mladé a jak ta mladá vyroste, tak vlastně z ní padne kruny, že můžeme si udělat helmu, s kterou můžeme dýchat líp pod vodou, že nám to nebude, že nebudeme tak rychle topit, jo. Vlastně potřebuji ještě to dotěžit ten strom. Jelikož si potřebuji udělat loď, jo, pěškám na pěšky, ne, takhle tam je poplavu. Potvrdím, mám zatím vyple, jo. Já je asi zapnu až na tamtom ostrově, protože mi to přijde jako logické trochu. Zaprvé nechce, aby se mi tu hned naspawnovali potvrd takhle na začátku a... Si chápete. Ten něco chtěl udělat. Čistku. Tak udělám... Torčky. Jaj. Jo, tu hru neumím hrát, kámo. Já se omlouvám. Já už mám čistku. Chtěl udělat... To... Něčeho. Já jsem tak blbej, kámo. To je neskutečné. No, ta loď je potřeba, takže jdeme na druhý ostrov. Já to tady nechci těžit celé, jo. Když bych prostě nejradši to vytěžil. No, i když můžeme těžit břízu, že jo. Takže já bych to aspoň jeden strom jako rád nechal, takže... Si zaplavu tam. Jak najdu, tady máme tyhle ty věci, když se opeču tyhle ty rostliny. Tak vám jako kousek toho angru dají, že jo? Ne moc, ale něco, jo. Tady uvažuji, že už bych zapl potvory pomalu. Pak je vypnu za... Chápeš? Jinak... teď jsem chtěl říct, že mám... To už, když umůžu, tak nebudu muset všechny věci, jo. Do prčic. Já se k tomu stromu nedostanu. Jak mě všichni můžou vidět? Do prčická mo. No way, kámo, už tam všichni, chápeš? No joke, jsou tam úplně všichni, kámo, už. Prosím, ať tam není creeper, takhle za... Ne, kámo, do prpište někam už, kámo. Fakt, creeper ne takhle na začátek, fakt ne, kámo. Já tě takhle zabiju, jak žralok ze spoda, jo. No, no, toč se. Brzdě ten svým přejde, chlapče. Ne, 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 hajzle, ne, vypadni ode mě. Může ho vodě bouchnout. Protože ne. Už si čel, hajzlík. No way. Tolik mi ubrali. Rychle, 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 všechno doberne. Oni to zup... Jo, takhle, tak se pofajtěte, hajde tam. No way, kámo, ne. Tři creepři na jednom ostrově, ještě tomu na mojem. Když tak běž k němu, ne, pofajtěte se trošku. Oh no, kámo, tak to dopadne špatně, to už vám říkám teď. Teoreticky se zbavíme těle těch potvor, jo? To jsou tady, tak už by se tu další neměli možná spawnout, když to osvítíme fakt pěkně. Tady fakt nechci, abyste bouchli, tady je to mám fakt hezké. Nějak kytky jsem si nečítal, ani to jsem prostě jako ten ostrov už našel, jo. Půl HPčka, kámo. Když mi by bylo nejlepší, bych cípla, ne na creepry, jako. Tak creepři mi to tu, že ho zničí úplně celé. Kámo. Za mnou objeví další, ne? Jako kdybych to fakt zakřiknul, ne, kámo, tak jako... Nevím, no, co by se dělo dál.
No, dal bych na zničený ostrov, to je jistě. Každopádně, doufám, že už tu další nespawnila, kámo. Nějaká potvora. No dobrý, takže tady to máme asi sem, takže by teoreticky by se neměly spawnovat další potvory. Takže asi tady ty masa budu doufat, že se neotrávím. Co se právě teď stalo? Kámo, těch potvor, co tam je, kámo? Jako kámo, já jsem nedal těžkou, ne? Normální, kámo. Jestli tohle je normální, tak já nevím. No, hele, já uvažuju, jestli vemu nějaké bloky. Vystavím se tak trošičku nahoru. Kde mám věci? Tady. Kde mám meč? Kde mám meč? Kámo, naval mi ten meč, nebo se neznám. Tady je, kámo, uf. Kde mám krumpáč? Dobrý. To víš, jo, kámo, zlodějíčci. Tak, já to dřevo potřebuji, takže já prostě nemám na vybranou, já musím dotěžit tu... Co tady děláš, že jsem to osvítil? Moment. O, neřívá mě krávu. To snad takhle odporně poskládá, ale do tebe ne. To snad ani nejsem já. Tak aspoň to osvítíme líbě, tak tady je tma. Tu zadu určitě taky bude ještě někde tma. No, samozřejmě. Tak uděláme nakonec více. tak tady je místo, kde se spawnuje nejvíc teda. Hlavně creepři. Ten stromy nechtějí odbuchnout, kámo, to fakt nechtějí. To by do té tvojí mrtvoly sekal ještě týden. Pro tebe platí to stejné, pro tebe 2 týdny, no, takže. Okej. Okay. Když se spadnu takhle pod tím stromem zhruba. Asi tak, no. Teoreticky, když mi... Skal těch zombíků, to je zombie apokalypsa. Teoreticky, když mi se budem schovat tady, jo. Bude tady asi nějak náš domov, tak tam nám ani nemusí v podstatě vajít, dokud nás nenapadnou, že jo? Každopádně si tady uklidím věci. Už já tak uvažuju. Lejčka se dělá z kolika dřeva? No víte, z 5 dokonce. Bože můj. Máš. Trojzubec. Nemáš. To ničemu nevadí, jestli ten zabiju. Ne. To je většinou padá zlato, ne? A jo, většinou, ale no mi nepadne. Super. Přijde mi, že na tomhle světě už od začátku prostě nemáme vůbec štěstí, kámo. Fakt jako. Bylo by lepší počkat do rana, což už jako měsíc pomalu už zapadá, takže to je dobrý. Každopádně nic dalšího se nám tu nespalno zatím. Takže já myslím, že než dojedu na ten další ostrov, tak to vypadá, že... Že bude ráno. To už dobrý. Ten ostrov měl být zhruba... Když jsou ty ledovce, tak... Jo, tady, tady. Protože tam jedu? Mám já mám takový menší výpadek paměti, víte? Ty, já dneska nic nevím, kámo, fakt nic. A tohle už je extrém, kámo. Já nevím, proč jsme na ten ostrov, pro dřevo možná? Když já nemám sekeru. Klídek lidi, jo, klídek, já to se pro příště zlepší, ok? Fakt, přísám. Nekecám. Fakt. Toho jsme zabili největší rychlostí. Samozřejmě, jak jinak, já to jinak nijak neumím. Těším se, až tady jdeme diamanty, až budeme trošku pokročilejší. Co děláš do zad gaming, kámo? Takovou krysu nesnáším.
samozřejmě nás to otráví. A já bych ten crafting tady nechal, jako chápete, my tady budeme asi jezdit pro dřevo často, jo. To znamená, často bychom mohli dělat koleje a posílat, udělat tam kole vlastně s truhlou, kde bychom mohli posílat to dřevo přímo k nám na ostrov, jo. A to je ještě extrémně daleko, jo, protože my jsme teprve v prvním díle. Tohle bych očekal, že na nějaký 20. díl, jo. Myslím, že budeme natočit obě série najednou. No, nevím, jak za jelou tam dostaneme. Lidi. Klídek, jasný. Já za to nemůžu. Okej, okay. Včas se překliknu. No. Konečně kamenice. Podívejme takové kolečko tady. Co? No way, kámo! No way! No, každopádně tebe, týpku, si zabiju. Neprodáváš nic zajímavého, co by mě mohlo zatím zajímat? Takže já tě chci zmlátit. Ty vám chci nechat. No way. Ne, flusíte na mě. Dobrý. Mě napokojila, mo blba. Co na mě plyveš, kámo? Běž nikam, ti říkám už. Vyskal se nám na té krávy, co tam máme. A nakonec máme na sousedním ostrově a tak, jakože... Ty se nám takhle na začátek hodí, jako fakt mega. Já samozřejmě ty kraje budu chtít dát do díry, kde vlastně... Hodíme do díry, kde má dva bloky do spod. Do spod. Prostě... Dvoubloková díra do země. A žebřík tam dám a samozřejmě tam je budu množit a postupně zabírat, jo. A že tam bude fakt jako moc. Každopádně já jsem si udělal takové kolečko. Ona ní bude pro nás svádat furt, kámo. Nech mě na pokoj, prosím. Jinak tady vidím, že máme biom z bříz tam. Tady máme slepice. Tady máme plno uhlí. Když to totálně nedává smysl, tak je to fajn. Tak. Ještě jsou dvě, aha. Každopádně ty slavice tak já se budu chtít. Dobrý? Ona kývla hlavu, že jo? Je to dobrý, kámo. To jsem já, ne? Jak ne? Ona mi normálně řekla ne. Ovce jsem šel hledat. No a kde jsou? A. Tady. Jak nečekali. Dokonce bílé, kámo. Tři tam jsou bílé. No let's go. A jídlo nemáte? Asi když se zabiju. Tam je, co vzor? Já myslím, tam je vlk, kámo. Víš, aby to bylo štěstí, mě takhle vlka. Kosti mám doma, takže bych ho dal do díry. Do díry smrti. Už jsem se že ta ovce na mě bude utočit. Já jsem to zapomněl, že ovce neutočí. V Minecraftu. Ne. Má opečem. Oh no, já už jsem... Že už mám mega hlad. Promiň, čuníku, to nebylo plán. Třebujeme aspoň takhle se najíst, protože já jsem potřeboval fakt extrémně rychlosti dostat. V lodi máme teda vlnu, to je co jsme potřebovali. Ještě bych si tu vypůjčil někde barvivo žluté, jestli tu máte. Na tu postavu, že jo, jak si spadne, jak je trapné bílé. Puh, jo.
A já chci nějakou pořádnou žlutou postel. Ty na mě plivat už nebudeš, to jsme si domluvili. Jasný? No. No hodně nemůžu, že tam umřel v tom sklepě. Tady máte pro mě žluté barvy, takže já si tam hezky takhle skočím. Kde je? Tu. Tu. Já vystupuji jak ve Fortniteu, kámo. Tyjo, kámo. Já jsem fakt nečekal, že mi to dneska tak nepůjde, kámo. Úplně neskočí, mi to nejde, kámo. Pěkná otočka, tak. A jedem. Mě se právě líbí, že kdyby jsem třeba neměl tu loď a šli by jsme prostě, že jo, normálně by jsme plavali, tak by jsme už to asi nedoplavali, protože byli tomu hangru, že jo. Takhle máme tu loď, takže můžeme zpívat úplně, speedovat úplně, jak se nám zachce. Takže to se mi líbí. Tak, tady máme ty krávy, ještě tu jsou, tak to je dobře. Tylko jedno v głowie mam, koksu 5 gram, odlečet sa. Otvory vypadají, že už tu nejsou, takže taky dobře. Lotičku zaparkujeme takhle. A co já teď potřebuji je v mega rychlosti si udělat maso. Já měl zatím postel, jo. Tu si dám sem. Tak a základ máme hotový. Já počkám, až se mi vypeče maso. A tak no. Tak maso máme hotové, že já se rovnou najím. Tak a co jsem si robil ještě plod, jo, který nutně potřebujeme na... No, nutně bych neřekl, ale... Víš, že ho ani nepotřebuju. Každopádně bych rád ty krávy tam trošku to navedl. Pojď sem. Pojď. Hodítko se nám fakt hodí, jo, nebo dvě dokonce. Akorát, jo, na ty krávy, akorát. Tady si vás zatím uvážu, než vám tady udělám pěknou díru. No to je až slepici. Teď mám furt na vodítku? A jo, sorry. Co už si volno, ne? Tak já udělám, ty já fakt nevím, já je zatím nechám přivázané takhle. V příštím díle uvidíme, kam je šoupne, abych možná udělal nějakou klasickou hradu. Každopádně budeme si muset tady pro nějakou hlínu, kterou teda mám, ale víc asi. Mám v plánu to prostě prodloužit aspoň tady takhle, že jo. Tam by klidně mohla být nějaká farma na pšenice a ještě krávy vedle toho. Ti tam dělají nějaký tanečník, nějakého egyptského tanečníka. Mě to spíš připomíná nějakého egyptského tanečníka. Tady ho zmizela, kámo. No, že tenhle se zmizel, kámo, ten jeden, oni tam byli dva. Posunu ty si tady tak zpátky. Takhle, já všechno kolidím do bedne. Tady aj takhle dvě masa, kdybychom na někdy umřeli, abychom to všechno nepřišli. Sekeru si domů k sobě, lopatu taky. Protože zatím asi nebudeme plánovat žádné výpravy, že? Což tak na začátku to je docela riskantní. Tak já promiň, že bych se s vámi rozloučil. Já moc doufám, že se vám tato nová série líbí. Je to v podstatě vlastně docela zábava i pro vás, jak pro mě, protože jako jo, být na ostrově jako trosečník, jo, a jezdit si na druhé ostrově pro dřevo, tak to je docela zajímavé podle mě. Takže tak, tam máme větší ostrov, každopádně se můžeme ještě tak ještě přestěhovat na ten druhý. To uvidíme, tady ten je dost malý a nevím, jestli se mě chce úplně zvětšovat, ale už jsme se tu docela zabydleli, takže uvažuji o tom, že tady zůstanu. Jo, máme tady ledovce, což je úplně nádhera, prostě moře krásné. Tak jídlo, máme tam ty chaluhy, co jsou ve vodě, to jsou ty rostliny vlastně. Takže s tím se nějak vystačíme zatím a... Tak no. Spadl z velké výšky, to jsem nebyl já. Takže já se za kameru vyspím a uvidím se zase příště, tak jo. Čau. A dejte like a odběr, pokud se vám to líbilo. Já podle lajku a samozřejmě odběru poznám, že se vám to líbilo a bude další díl co nejdřív. Zítra se odjíždím pryč, takže se pokusím co nejdřív vydat dalšího trosečníka, třeba ještě zítra. Možná ještě dneska, kdyby byl fakt jako mega... Měl to fakt jako mega náladu.
Takže tak, čau.